Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 44, 51, 49, 69, 14, 43, 5, 3, 36, 76, 18, 60, 79, 50, 55, 62, 58, 74, 35 a číslo 25. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 9, 2, 0, 6, 0 a 9. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.